Jsme prohráli 2-4, rozhodoval se vlastně o první místo v tabulce, kdyby jsme vyhráli, tak máme ještě teoretickou šanci, takhle už ani to teoretickou šanci nemáme. Myslím si, že to bylo hlavně především, že nehrál Petr Kurbel, protože kdyby hrál, tak si myslím, že ten zápas vypadal jinak. Škoda duely Pepa Šimončíka, první zápas s Lubomírem Pištějem. Vyhrál ten druhý set, tak si myslím, že vyhrál druhý zápas celkový. A tím by možná i ten celkový zápas vypadal jinak. Můj individuální výkon sice 2 body, ale bohužel ani remíza, takže mě to až tolik netěší. No. Co se týče dneška, byla taková povinnost. Nebylo to vůbec jednoduché utkání, protože nehrali jsme s Petrem Kurbelem navíc. Navíc báli jsme se, že přijedají obrana z Kučera, který nakonec nepřijel, což nás potěšilo, protože Honzovi Hrnčiříkovi se s ním moc dobře nehrálo minule. Navíc má i Petra Kausku, který je schopný udělat nějaký bod, takže jsme se tam báli trošku té remízy, ale nakonec jsme to zvládli 4-0. I se Stanovan by šel celkem dobře, takže ta povinnost se povedla. No. Připojil se k vám trenér Demek, tak předpokládám, že přímo pro tebe to je asi výhoda. Tak určitě, já s ním trénuji vlastně celou dobu v Havířově a loni jsme trénovali celý rok, takže když se připojil do Hlavičko Brodu, tak vlastně pro mě se nic nezměnilo, ale aspoň změnilo se to, že na mých zápasech, co se týče klubu, takže to je dobrý.